Čus, já jsem zpět s novým videem a jsem pořád ještě samozřejmě ve Španělsku. A dneska jsem v La Poma Bike Parku, což je místo, kam už se vracím nějakých 10 let, protože je to podle mýho názoru nejlepší dirt park na světě. Bohužel, dneska ale docela fouká a má přijít nějaký déšť, takže můžete vidět, že tamhle vzadu za mnou šejpeři zakrývají ty velký skoky, takže to vám dneska nebudu moc ukázat. Ale je tady určitě spoustu dalších věcí, které se tady dá jezdit. Začnu tady na pump tracku, potom si dám mini trailsy a možná ještě nějakou další lineu. A hlavní plán pro dnešní den je to, že odpoledne pojedu s německou partou, Lukas Knof, Mark Diekmann a další lidi pojedeme na jeden trailsový spot, takže to bude hlavní náplň dnešního dne. Ale začnu tady v La Poma Bike Parku a trošku se tady rozjezdím. Tady ty mini trailsy El Campillo, jak jim tady říkají, jsou tady fakt hodně oblíbený, vždycky je tady úplně nejvíc lidí z celého bike parku a má to svoje opodstatnění, protože je tady fakt hodně skoků, spousta možností pro transfery, teďka i ta zpáteční linea má několik možností, takže tohle je tady fakt oblíbený a dám určitě aspoň pár jíst tady. A teď zkusíme nějaký transfery, takže úplně doleva, úplně doprava. Tyhle vypa. A teď na tyhle skupy. A tyhle ty poslední jsou fakt prudký trailsový. To je bomba. Čiak! Ale chtěl jsem dát aspoň pár jíst na tady týhle menší lajně, který tady říkají MBA. Ale bohužel, tamhle už to můžete vidět, že už tyhle skoky zakrývají, takže dneska to nezvládnu. Ale pokud bude čas, tak bych rád tady ještě natočil jedno video, kde bych vám ukázal, co všechno tady v La Pomě je, protože je toho tady fakt spousta. Dneska jsem vám ukázal jenom něco, jenom pump track a malý skoky, ale je tady airbag, jsou tady velký skoky, je tady molitan, dualová tráť a skatepark a spoustu dalších věcí, takže myslím si, že to by bylo hodně zajímavý, protože odposledně, co jsem tady byl, je tady fakt zase spousta nových věcí, je to přestavěný, takže to si myslím, že by mohlo být zajímavý. OK. S La Pomy je to dneska všechno a my se teďka přesuneme na ten trailsový spot, o kterém jsem mluvil na začátku a jsem na to hodně zvědavý, protože z videí to vypadalo skvěle. Ready to go? Yeah. What's up? I don't know your language. Tak jo, právě jsme dorazili na SCR Trailsy a mluvil jsem s lokálama, říkali, že je to tady nějaký 2 nebo 3 roky, takže je docela nový spot. A vypadá to fakt pěkně, nahoře jsou 3 takový rovné skoky, pak je tady hip, shark fin a zatím 2 ještě rovné skoky, z čehož poslední je docela dost step up s dopadem do kůry. Takže vypadá to fakt pěkně, nějaký lidi už jezdí a je tu fakt veliká parta,
je tady spoustu kluků z Německa, nějaký Švýcaři, Rakušáci a samozřejmě i lokálové, takže si myslím, že to vypadá fakt pěkně. A ještě vedle té hlavní liney je takový nějaký pump track s pár skokama, takže půjdeme to okouknout, půjdeme to pojezdit a vypadá to na dobrou session dneska, takže jsem rád, že jsme utekli s lapami, kde by to asi dneska nebylo úplně k ničemu. Big backflip? Big backflip. Big. Was ist denn? Triple backflip? Oh, triple backflip! Triple. OK, dali jsme pár jíst tady na té malé lajně se step-upem, která je taky docela dobrá, ale vzhledem k tomu, jak vypadají tady ty hlavní skoky, tak jdu určitě hnedka na to, protože to vypadá fakt skvěle, už se na to nemůžu dočkat. Pojďme to vyzkoušet. Oh! A musím říct, že tohle je fakt neuvěřitelné ježdění tady. Španělský trailsy, krásný počasí, v lednu v tričku a s takhle velkou početnou partou. Fakt perfektní ježdění. Já dám teďka kameru Lukasovi Knopfovi, který natočí, pojede za mnou, abyste viděli, že to opravdu jezdím já, že to nešmelím, že to nejezdí někdo za mě. I follow you now. On TikTok? Yeah. Everywhere? Yeah. Hele, začíná se nám stmívat, takže pomalu to budeme balit. Ale musím říct, že dneska to byl naprosto geniální den. Trocha ježdění v Lapomě a potom tyhle ty skvělý trailsy, který opravdu parádně jezdili, padly tady docela i dobrý triky. Byla tu skvělá parta lidí a jsme jich kamarádů, takže opravdu perfektní den. Nedokážu si představit, v čem by to ještě mohlo být lepší. A přesně takhle by to mělo prostě vypadat na kolech, protože tohle byla naprostá nefalšovaná zábava.
Tak jo, hele, já doufám, že i z toho videa to bylo poznat, jak jsem si to dneska tady užil, doufám, že i vás to bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a čus!